Čína versus svět. Nazdar přátelé, co myslíte? Hýbe Čína světem? Zvolili byste čínský auto, nebo byste raději dali přednost zaběhnutým tradičním automobilovým značkám, řekněme evropským, americkým, japonským a jihokorejským? Já to mám zatím tak, že pokud bych zvažoval spalovák, hlavně vysokoobjemový spalovák, to znamená řekněme od 6 válce nahoru, tak tam vlastně Čína nemá co nabídnout a je jasné, že musíte volit ty zaběhnuté značky i s ohledem na to, že spalovací motor přece jenom Číňané vyrobit ještě neumí a možná ještě dlouho nebudou umět. Vyrobit kvalitní spalovák dneska umí Ferrari, AMG, prostě Honda a podobní výrobci. Ale pokud bych řešil elektromobil, což jako nic proti tomu samozřejmě, elektromobilita je dneska velmi zajímavá, do úzkého výběru bych určitě volil i čínské prémiové značky, protože musíme uznat, ať se nám to líbí nebo ne, že ti Číňani to prostě umí. Takže za mě tak, díky moc, čau.